Takže čo si mi nehacker? No a já vás vítám u tohle dalšího videa. V tomto videu si povíme něco o zpětní kompatibilitě týkající se právě Call of Duty. Začnu asi tím, že 19.5. vyšla Black Ops 1 ve zpětní kompatibilitě pro Xbox One. Takže si dokážete představit moje nadšení, protože Black Ops 1 je pro mě prostě nejlepší díl Call of Duty. A i pro ostatní patří mezi ty nejlepší díly Call of Duty, protože Black Ops 1 je prostě super. Xbox One je prostě super. Spolu dohromady je to prostě super. No, to jsem si myslel do té doby, než jsem to zase zapl. Neberte mě nějak špatně, Black Ops 1 je furt super kotko, furt je to dobrá hra a je prostě zábavná. Jediný problém, co má, tak je ta hrozná konekce. No je jasný, že když ty servery jsou zvyklí, že ve špičce to hraje nějakých 15 000 lidí a pak najednou to hraje 80 000 lidí, že to asi úplně v 100% fungovat nebude, to já pochopitelně chápu, ale měl s tím sakra počítat, však je to nejočekávanější hra na zpětnou kompatibilitu. A den potom, co Black Ops 1 vyšla na zpětnou kompatibilitu, to vypadalo asi tak, no, že já ani nevím, jak to vypadalo, protože já jsem se nemohl za boha živýho dostat do multiplayeru, mě ta hra prostě do multiplayeru nepustila. No a den na toto taky žádná sláva nebyla. Vypadalo to asi tak, že jsem se sice zahrál a ano, byl jsem po nějakých těch mapách, stříval jsem, jenže ta odezva byla příšerná. Ale jsem byl i host. To jsem byl host a mě samotnému to prostě lagovalo. A nebo mě to furt odpojovalo, psalo mi to game lobby closed, lost connection to host, i když já sám jsem byl host. A nebo že Black Ops 1 server prostě nefungují. A dvakrát mi to napsalo disconnect from Xbox Live, ačkoliv jsem byl na Xboxu a normálně online, normálně mi to prostě jelo. Ale ve 360 emulátoru jsem byl prostě disconnect from Xbox Live. Až takhle moc v háji ty servery byly. No a jediný, co mi tak nějak trochu pomohlo, bylo to, že jsem se zahrál s někým v party. Prostě jsem pozval někoho z mýho friendlistu, zahráli jsme si spolu a bylo to fajn, ta konekce se tak nějak ustálila a tak nějak to jelo prostě v pohodě. Takže doporučuju zkusit, pokud vám to brutálně laguje, třeba vám to pomůže taky. No a pak je tu ještě jedna spekulace, která se právě týká Call of Duty. A to ta, že Activision by teoreticky v červnu, tak nějak 17. června, měl vydat Modern Warfare Collection, tudíž MV1, 2 a 3, bohužel jenom pro starou generaci konzolí a tak nějak za nějakých $30, pokud se nepletu, což je celkem dost dobrá cena, to, že tam máte 3 hry, které jsou tak nějak vážně celkem dobrý. Bohužel, jenom na starou generaci konzolí, žádný remaster na PS4 nebo Xbox One ani na počítač, prostě jenom kolekce pro starší generaci konzolí. No a teď si můžete říct, proč mi to teda sakra říkáš, mi to buď to nezajímá, anebo mám novou generaci konzolí a tudíž je to teda taky nezajímá. No, říkám to z toho důvodu, že pokud by tady ta kolekce opravdu vyšla, tak by to mohlo znamenat to, že se jí dočkáme i jako zpětní kompatibility, což by bylo teda vážně super mít MV1, 2 a 3 na Xbox One. No a pak by mi chyběla jenom Black Ops 2 ve zpětní kompatibilitě a Infinity War bych se ani nemusel kupovat. O Infinity War si povíme něco v dalším videu, já doufám, že se na ně budete koukat a já doufám, že jste si užili tohoto video. Pokud ano, tak dejte like a nezapomeňte tohleto video sdílet, protože ti pomůžete nejvíc mému kanálu. Takže to je asi tak nějak všechno, mějte se hezky, užívejte si zbytek dne a zatím čus.